Na úbočí Drahanské vrchoviny mezi kopci Durana, Lavičná a Vrchora najdete lesy obklopenou obec Úsobrno. Písemné zprávy připomínají obec již v 11. století. V raném středověku stával totiž na vrchu Duraně župní hrad Úsobrno. Vlastní osada byla založena později, snad roku 1087, v údolí po obou stranách Úsobrnského potoka. V moderní historii je obec známa především sklárnou. Počátky sklářské výroby sahají až do první třetiny 19. století. V roce 1827 založil zdejší Karlovu huť hrabě Karel Strachwitz, tehdejší nový majitel zdejšího panství. Na tuto tradici v současnosti navazuje firma, která patří k největším a nejstarším výrobcům obalového skla u nás. Píšťaly sklářů nahradily výkonné automaty, které s neomylnou přesností vypouští do světa naprosto stejné výrobky. K největším zajímavostem Úsobrna patří kostel svatého Cyrila a Metoděje, který byl vybudován v roce 1951. Stal se tak na dlouhou dobu jedním z mála nově postavených kostelů u nás. Poněkud strohý exteriér budovy je vynahrazen zajímavým interiérem s bohatou výzdobou. Návštěvníky zaujme vedle dřevěných vyřezávaných soch světců, zejména zobrazení křížové cesty nebo varhany z roku 1850. V roce 2004 byla zahájena dostavba konečné podoby věže kostela, kterou zvolili občané z 5 variant. Obec Úsobrno se může také pochlubit svojí základní a mateřskou školou, v níž se vyučuje od roku 1848. V roce 2015 prošla budova generální rekonstrukcí. Součástí školy je nová knihovna. Celý areál školy, knihovny a kostela tvoří krásné prostředí v dolní části obce. Od roku 1999 má obec svůj nový znak a prapor. Autor použil jako hlavní motiv zlatou palisádu sroubenou věží v modrém štítě, která je připomínkou starobylého hradiště. Na palisádě šikmo položená modrá radlice, protknutá krojidlem, je převzata z obecní pečetě. Mnohasetletou klášterní vrchnost připomínají dvě červené růže v koutech štítu. Černo-zlatě dělenými kouty štítu bylo vzpomenuto hrabat Strachwitzů, zakladatelů úsobrnských skláren. S historií obce a vývojem místního sklářství je možno se seznámit v malém muzeu na obecním úřadě. Vedle archeologických vykopávek mohou návštěvníci vidět starší nástroje sklářů a další pomůcky na výrobu skla. Pořadateli kulturních akcí v obci jsou převážně místní hasiči, sportovci a cykloturisté. V obci se nachází pěkný sportovně odpočinkový areál s fotbalovým hřištěm a hřištěm s umělým povrchem. Místní občané si sami vybudovali multifunkční sál s posilovnou. Děti se mohou zabavit na dětském hřišti. Zdejší okolí je vhodné pro pěší turistiku a cykloturistiku. Návštěvníci si mohou odpočinout na novém odpočívadle v obci a osvěžit se v obecní hospůdce. V přírodní nádrži u skláren je možnost koupání a rybolovu. V okolních lesích jsou ideální podmínky pro houbaření. V přírodní rezervaci na vrchu Duraně se nachází jedinečný komplex bukových porostů s ojedinělými exempláři mohutných jedlí. Půvabná krajina a také příznivé klimatické poměry dělají z Úsobrna výchozí bod pro výlety do krásných okolních lesů a k prohlídce přírodních zajímavostí. Přijďte nás navštívit.